Dobrý, Paťas. Tak, hlava na vrch. Dobře, dobře, Paťas. Matez, mluvit na ně, jo? Gustav, zase nejsme! Gustav, zase nejsme! Helej, Tobiáš. Míšo! Stíháme? Šimon, už si nebudeme mluvit. Posuneme. V obraně je Vojta, hraje bez hráče. Jedem. Prostání v Aňo. Odskakuj zase! Dobrá. Luky, běž si tam! Rozehrajte si to! Pánové, žlutá, bez pojmu toho rád nepůjde, Šimon, jo? Rostání juniore, odskočí! Slyšíš, Junsku, proč si tam mu nenaběhneš a si nepomůžeš mu? Na co tam čekáš, díváš se na něho? Tak skvárej, jo? Viděl, když je to tam zaměstnaný, tak si to vytáhněte, obějte si to, nachystejte si to. Věďte ho! Věďte ho na druhou stranu! Jeden. Jeden.
Dám na vrch. Tak to pustí všechno. To bude dělat ček to v kůze, to nepůjde patr. Otočíme, Píďo, otoč! Ty nevíš, co se děje! Máte, ty tam máme Vojtu s Marou, my koukíme hrdlo, který jsme za mečí osobně. Říkám, dělaj, či funguje. Šimon, Šimon, dej to do klidu, ať můžeme hrát. Milore, pojď si tady. Tam co, moje Vojtě? Napisím se, nabitka! Hej tam, hej tam! Až se zaseknul. Hej, dobře to budu hrát, ty! Dejte si to do nohy! Jiňo! Tome, tam máš! Michale! Michalovi ještě! Proč furt máte... Dej hop! Paťa, rozstavujme, rozstavujme, nic máme víc. Zase tak reaguj! Kam jdeš to běháš? Máme držet střídat, ty běžíš sem z borce! Zase, rejmej nohu! Rej, ježiští! Máme držet prostřed a ty běžíš sem s borcem a necháš to si celý střed, proč? Dobře, hop a prostor. A on nevadí, dobře, máme, pojď, dělej, Paťa. Podrž to, počkej.
se to být. To je přesně ono, že to děláme v chůzi. Pojďte se hrát pořád. Sasso, pojď si pro balón. Paťa, střílej. Hoši. Dělej, Hertla, ber balón. Ty seš taky ještě spíš, nebo co? Jenom už to skvěl. No, pokračuj, Maro. Dobře, jdeme, Šimon. Vidno, proč si nenaběhneš? Volej, Maro. Dejte si to! Jelej do pan, Šimon! Nesmí ti to tak projet! O, pro Šimona! O, to boháš! O, a spod nohou! Ne, ono! Tak, Šířka! Hrdla, tady to bylo, že jo, Hrdla? Dívej se, Hrdla, tady to bylo, zas! První do tega, točí se do něj! Jo, no, pojďme, nabídka! A zrychlí! Tady! Tak jo? Tady! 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 Hop, to běháš, Maro, co je? Pojď, jeden na jedno, pojď! Ano! Tam je to Filipe! Pojď,
se, proč si nepomůže Tomiáši? My se budeme točit do tři. Paso, zrychlí, pojď. Aďo, lepší vyřešit. Vidíš, pojď si pro balón, pojď si na bitva. Hezdo, máš tam aj juniora, proč mu to hodíš? Ale, kdo by ju zakázal hrát vysok na jednotek? No, to je ono hrdla. No, skvělej balón, Šimon, teďka. Nevadí, dobře, ale jo, dobře. Hrdla, to je ono, otočí. Pojď návrat, dělej. Ale, Saula, to stejný. My tady máme Šimona, tu zase běž do lajny, pro boha, proč? Hez něho odskočí. Ruky máš za sebou. Martine, potom. Ten může hrát jenom tam. Roztáhni, roztáhni, pojďme! Neymar, sám, dělej, hop! Vido, pojďte si pro balóny! Dívej, do druhé, zase! Druhá! To je na hlubu! Jdej, Maro, navrch! Maro, do útoku, to bych ti jdej! Pojď, Vále, pojď, rozdě! Míša, Míša! Vojto, Vojto, Vojto! Pohanka, věš? Můžeš? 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 Můžeš?
teď to sklidíme. Dalej. Máky, Tome. A dál, nekrápej. Klid, teďka klid, sklidni to. Dívej se, Tomo, zase. Borec nám udělá jakýsi klek a místo, aby jsme šli do rychla, protože on kleč, tak ho trefí zas. On se nám vyřadí sám z hry a ty ho trefíš. Pojď za ním, hop, Vojto. Vente si to! Marťo, kemu to bylo? Marťo, bych doleva hrát. Dobře, Tomáši. Výborně, pan Lohové. To šikovalo. Tak. Paťo, pojď. A už se prosadí jednou dneska. Tak ano, pojď. To bych pijáček. Je rozdíl. Patrik, dostaň to, Tome, volej. Takové rychlosti to tak na okresní předvolí. Máš čas, máš čas. Dělej, dělej to, hop. Balón, Šimon, balón nás zajímá. My furt se šťucháme, místo toho, aby jsme hráli balón. O, dobře se z toho dostaneme, dám, ale zakončení zase. Otočíme, otočíme. A hned, dělej, ho. Rychlý. Hned, Vojta. Dělej, Jardla. Ještě čtyřikrát na to šáděme všetci. Šimon, odskoč. Jdej do Šimona. Tome, felno, to bylo dobré. Ano. Dělej, dělej, zapři se. Dobře, výborně. Dělej, dělej, na druhou. A do druhé, se otoč, dělej. Tak, a ty navrch teď máš otevřenou, tak dej navrch. Pocí. Dělej, zavírej, Vojtěk. O, dobře, ale zahrát, že ono musíme to ale otáčet. A my musíme zrychlit sami to my. Do postavení té první roky. Těžká, Šimon. Rychlý, Fiďo. Jedno rozstřel být. Pojď, pojď, pojď. Šimon, Šimon, taky už jedno střel být, jasný. Zkusme to. Roztáhni, roztáhni to! Pojďme si to nachystat, ten útok. Pojď,
podívej, z jedné prvě, hop. Vyčekej! No. Pojďme, na to čekáme. Hej, Bore, zkus tam nechodit na figurante, no. Zdělej, hop, rozbíjej! Věď, podívej se! Veď, klidní, Matez, teď se podívej, až dívej, domáru to hoď, jo? Domáru to hoďme! Odskoč mu! A dobře, a zabírej zadní zase, hop, dělej! Dělej hrdla, hop, teď musíme hrdla, hop! Pusti to, Tome, pusti to, běď! Tak, Matez, dobře, skvěle, Matez! Saso, pocí! Záda přijdu, hop, jenom to sklepní, hop! Lepší, Sasi! Nevádí, dobře, Šimo! Hrdla, hrdla, hrdla! Hrdla, pusta! Matez, dobře. To bylo dobře sklepný, Šimo, výborně. Tak, skvěle. To je ono, hop. No a děláš. Ne, to je těžký strašně. Dobře, běď, dostáni to. Pokračuj za ním. Adam, jenom za sebe, nemusíme snažit vyvrát těžký val, jenom to dejme za sebe, můžeme pokračovat. Pojď tady nejsme zase. Dobrej prostorový, skvělý hrdla. Dívej, hlava na brek. O, nevadí, hrdla dobře, Adam, dobře zvedla hlava. Nečekej na to! Pojď, Vojto. Dostáni to! Nevadí, hrdla, pojď, sklidněme to zas. Saso, pojď! Pojď! Meurete, to nekopejte do toho jenom! Tak, dobře, dělej, Adam, hop! A dělej sám. Sobě. Tak, dobře, Šimon, dobrý návrat. Pojď do balónu! Navrhnej, hop! A zrychlí, Píťo. Jo, no, zrychlí, pojď. Pojď, Adam, hop, Alex, to se neukážeš.